Možná právě proto o něj 14krát sváděli boj Angličané s Francouzi. Dodnes přitahuje zamilované páry i dobrodružné povahy brázdící oceány křížem krážem. Jen málo kdo však pozná jeho skutečnou tvář. Co se skrývá za hranicemi dokonalosti, kterou mnozí nepřekročí? Je rájem i pro ty, kterým je svatá Lucie domovem? Jsou chvíle, které bychom chtěli prožívat na věky. Zvláště na místech, která nás přitahují jako magnet. Zdejší neposkvrněné korálové království vystupuje z mnoha kilometrových hlubin. Touha zachytit jeho krásu a poznat vzájemnou provázanost tichého podmořského světa s pestrým životem na pevnině se stala cílem našeho dalšího útěku do přírody. Černé písečné pláže tohoto ostrova v kombinaci s deštným pralesem i sopečnými vrcholy Malý a Velký Python jsou úžasné. V dnešní uspěchané době si jen těžko můžete přát více klidu pro svou duši. Žijeme na skutečně výjimečném místě. Na místě původní indiánské osady dnes stojí plantáž Balenbush s pozoruhodnou usedlostí z 18. století. Před 30 lety jsem sem přijela na prázdniny ke svému tchánovi. Farma byla po hurikánu zcela zpustošená. Přesvědčoval mě, ať nemám strach, že si zdejší příroda přirozeně pomůže. Během pár dní jsem nabyla jistoty, že bych hodně místních problémů dokázala vyřešit. Moji rodiče mě doma v Rakousku naučili mnohé z farmaření a péče o zahradu. Také jsem měla zkušenosti s východními kulturami, což byla dobrá průprava pro zvládnutí zdejších problémů. Cítila jsem, že Balenbush je výjimečně spirituální místo a vnímala jsem tu silné pouto s přírodou. Stala jsem se zdejší strážkyní. Balenbush je skutečně magické místo. Sama velmi intenzivně vnímám duchovní energii a i proto jsem cítila, že tu musím zůstat a farmu chránit. Většina lidí by totiž tento nehmatatelný aspekt nerespektovala a nedbala o něj. Bohatství místních se neskrývá jen v okolních přírodních skvostech, ale i v úctě a pokoře k vlastním dovednostem a vrozenému talentu. Celý život pracuji s hlínou. První zkušenosti jsem získala od své matky už jako 9leté děvče. Pomáhala jsem jí čistit nádoby a nosit hlínu. Irene Alphonse se věnuje tradičnímu hrnčířství. Dnes její výrobky do kuchyní i koupelen zdobí nejluxusnější sídla ostrova. Za 40 let získala řadu cen a své osobité řemeslné originály prezentovala i na zahraničních výstavách. Říkají mi Zaka, což je mnohem jednodušší než mé skutečné jméno Simon Gajadar. Známý umělec vyrůstal v Londýně. Jeho ryby i masky, které si odvážejí turisté a objednávají restaurace z celého světa, zdobí barvy a motivy rostlin, pralesa i moře.
Využívá přirozené struktury a nedokonalostí tropického dřeva a barvami zdůrazňuje jeho charakter. Zaka, jméno, které si pro své podnikání Simon vybral, označuje v jazyce Haiti boha lesa, stromů a země. Scuba svatá Lucie je nejstarším potápěčským centrem na ostrově. Za 30 let, kdy bylo založeno, se stalo jedním z nejvyhledávanějších v Karibiku. Máme velmi kvalitní zázemí, 50 potápěčských kompletů, 300 lahví, z toho 200 plněných vzduchem a 100 nitroxem. Zajišťujeme celou řadu výukových kurzů, od těch pro začátečníky až po dive mastery. Zdejší korálové útesy jsou rájem pro fotografování i filmování. Podivuhodné podmořské živočichy potkáváme už pár metrů od břehu. Prsní ploutve rozedrancce připomínají chodidla s malými prstíky. Svou kořist, menší rybky a korýše loví téměř nepozorovaně. Prudce otevře čelisti a rychlým nasátím je spolkne. Většinou číhá na místě a oběť láká rafinovaně na svůj první hřbetní osten. Ten směřuje před oči a připomíná rybářský prut s návnadou na špičce. Jeho dokonalé mimikry mu umožňují splynout s okolním prostředím. Přehlédnout samotářského mořského koníka je ještě snazší. Nejčastěji je přichycen k mořským řasám a rostlinám. Svým rybcem nasává vodu a filtruje z ní potravu v podobě drobných korýšů a planktonu. Rezervace v Surfie byla založena před 17 lety, kdy chtěli lidé zastavit obrovský úbytek podmořské populace. Záhy na to došlo ke zvýšení množství ryb i korálů. Dnes už rybáři vědí, kde je jejich hranice a kde už lovit nesmějí. Některým rybkám stačí jen velmi malé teritorium. Studnař zlatočelí si tvoří chodbu v korálové drti nebo písku v blízkosti útesů a v noci se do ní ukryje. Různými možnostmi přirozeného úkrytu vybavila evoluce všechny živočichy. Ať již využívají opuštěnou schránku, nebo jed uložený v kůži či jejich výčnělcích. Každého učím na nic nesahat. Míříme na nedalekou plantáž Ans Mamin, kde nás čeká průvodce Meno. Přátelé mu přezdívají místní šaman. Vyzná se totiž v léčivých rostlinách a neuniknou mu ani nejtižší obyvatelé korun stromu. Nám se dnes chystá předvést trochu jinou dovednost. Ukážu vám, jak se dá bez nástrojů otevřít kokosový ořech.
Představte si, že jste se ztratili v džungli a celé týdny bloudíte. Pokud kokos nebudete umět otevřít, umřete hlady a žízní. Když ano, přežijete. Teď vám tedy předvedu svůj trik. Zepnete si jako malá opička a děláte tohle. Otočím. Otočím znovu. Podívejte, co se s ním stalo. Vidíte ta vlákna? Velmi dobře hoří a oheň budete k přežití jistě potřebovat. Kokosová vlákna tady na ostrově využíváme i jako výplň do matrací a vyrábíme z nich výborný substrát do zahrad. Nic nepřijde vniveč. Máte žízeň? Nesmíte přijít o mléko, co je uvnitř ořechu. Dívejte, jak ho otevřu. Někteří lidé používají vrták nebo mačetu. Já vlastní ruce. Vidíte? Plantáž Ans Mamin byla založena v 18. století, v době, kdy bývala svatá Lucie francouzskou kolonií. Jméno tu zná každý kámen, i ten, kterému je třeba se vyhnout obloukem s hnízdem divokých rudých včel. V cestě za poklady vegetace pokračujeme dál do diamantové botanické zahrady na okraji městečka Surfie. Zahrada láká nejen svými překrásnými tropickými rostlinami, ale i příslibem omlazení a ozdravění těla v přilehlých minerálních lázních. Ty tu původně přímo na horkých pramenech nechal pro své vojáky vybudovat Ludvík XIV. Dokonce i Josefína, žena Napoleona Bonaparta, se v nich koupávala a obdivovala zdejší bromélie, helikónie, orchideje a zázvorníky. Podívej, hnízdo kolibříka, nenápadného, avšak pozoruhodného opeřence. I 20. století přineslo zahradě věhlas. Přímo pod vodopádem, zbarveným sraženinami z minerální vody, utrhl létající Superman pro svou milovanou Lois vzácnou orchidej. Ta ovšem, na rozdíl od lásky, tu zrovna dnes nekvete. Rostoucí intenzita zápachu zkažených vajec nás ujišťuje, že se blížíme k bublajícím výběrům Sulphur Springs. Čekali jsme větší kráter, protože o této trase se píše jako o cestě do sopky. Dříve se chodilo až mezi jezírka, než se tu pod jedním průvodcem utrhlo to největší z nich. I když to s těžkými popáleninami přežil, je od onoho dne na toto pole pekelné vstup zakázán. Z kombinace horka a syrného zápachu se mi točí hlava.
Místní jsou na síru zvyklí, i když ty, co tady pracují, vláda pravidelně posílá na lékařské prohlídky, kde jim kontrolují plíce. Po syrných vývěrech bylo pojmenováno i provinční městečko Surfiere. Časně ráno se vydáváme na sobotní trh, kde nakupují místní obyvatelé, prozkoumat ingredience zdejší kuchyně i obyčejného života. Svůj svět si však starousedlíci před kamerou bedlivě střeží a jakýkoliv pokus bez předchozí dohody se pro nás stává tak trochu hazardem. V některých případech jsou svatoluciánci nekompromisní. Krásní, ale jedovatí Perutýni, kteří se ve zdejším moři ocitli omylem, jsou tady na seznamu hledaných zločinců. Pokud by se totiž rozšířili, zahubili by tolik korýšů a ryb, že by došlo k nerovnováze života útesů. Proto domorodci nabádají každého, aby nahlásil místo, kde Perutýna spatřil. Potápěči je označí bojkou a později je odchytí. Soufrière bylo kdysi sídlem indiánů a dodnes se o něm mluví jako o duchovním centru ostrova. V 17. století sem dorazili Francouzi a začali obdělávat zdejší velmi úrodnou půdu. Z ulic dodnes nezmizel poklid francouzské provenience a turistickou atmosféru severu ostrova tu skutečně nenajdete. Život v nejkrásnější oblasti ostrova tu přímo pod dohledem velkého pytonu tepe nerušeným rytmem. Stmívá se a my se s posledními slunečními paprsky noříme do vln teplého Atlantiku. Noční ponory jsou vstupem do jiného, tak trochu záhadného světa tisíců pozoruhodných organismů. Vidíme jen to, co nám osvětluje úzký paprsek naší baterky a světla na Liborově kameře. Je to zvláštní pocit, nevědět, co se skrývá jen o malý kousek dál. Pohybujeme se opatrně, abychom nezavadili o křehký Venušin vějíř. Tak se říká překrásné Gorgonii. Je výborným útočištěm pro mnoho živočichů. Třeba pro trubkotlamku, fascinujícího dravce. Ke kořisti se obvykle přibližuje v zákrytu za větší bíložravou rybou. Chytrá ryba, umí si to zařídit. Z úkrytů vylézají podivuhodní tvorové. Ohromují mě tvary korálů vytvořené za stovky let schránkami drobných polypů, kteří z vyloučeného uhličitanu vápenatého postupně budují kolem sebe další patra korálového útesu. Po čase připomínají jejich schránky spíše antické vázy. Máme to štěstí, že se nám podařilo setkat se během jediného večera se zástupci ježíků v různých vývojových stádiích. Mládě, dorostenec.
a dospělý jedinec. Tato převážně noční ryba je špatným plavcem. Pokud se cítí vystrašena, dokáže se nasátím vody nafouknout do tvaru koule a tím dojde k naježení jejich ostrých trnů, které má po celém těle. Pozor, nedotýkat. V noci jsou podmořští tvorové většinou na lovu a obezřetnost je na místě. Záblesky světel je mohou vylekat a přivést do stresové situace, která snadno vyvrcholí útokem na narušitele. Samotářská muréna má velmi ostré, dovnitř zahnuté zuby. Obsahují zbytky potravy a případné kousnutí sebou nese riziko nepříjemné infekce. Jediným poznávacím znamením mezi ropušnicí a kamenem jsou její nenápadné oči. Zahlédnout je, zvláště ve tmě, je téměř nemožné. Její jedovaté ostny při pouhém doteku způsobí značně bolestivé a nebezpečné poranění. Langusta. Impozantní tvor, který vylézá hlavně v noci, žije na naší planetě už více než 200 milionů let. Je společenská a před svým největším nepřítelem, chobotnicí, se chrání ostrými trnitými tykadly delšími než tělo. S humrem se možná dobře znají, jsou totiž na planetě stejně dlouho. Ten však oproti langustě jako svou ochranu používá mohutná klepeta. Spatřit malého rozedrancce s výbornými mimikry je v noci velké štěstí. Největší starostí chytré olihně je co nejrychleji něco ulovit a pospíšit si, aby se sama nestala ničí večeří. Na svou kořist se vrhá ostrým útokem a i tvrdou schránku okamžitě prokousne. Jako všichni hlavonožci, i tato kráska s výborným zrakem žije rychle a umírá mladá, často po jediném páření v životě. Snad i proto je její pomíjivá krása tak intenzivní. Podobně jako záře světélkující medúzy, kterou potkáváme při návratu na hladinu jako předznamenání hvězdné oblohy. Po několika dnech strávených v poklidu divoké přírody na jihu ostrova vyplouváme na palubě Sea Life na sever prozkoumat hlavní město. Castries je obchodním centrem a žije v něm asi 1/3 160 000 populace. Bylo založeno Brity a přežilo několik požárů, hurikánů a dokonce i 14 výměn svých majitelů. Britové s Francouzi se o ostrov přetahovali 150 let, než byla svatá Lucie roku 1814 definitivně přiřknuta Británii.
Na nezávislost si museli ostrované počkat až do roku 1979. I když jsou mezi místními obyvateli značné sociální rozdíly, život se tu za poslední půlstoletí příliš nezměnil. Domorodci sice mluví anglicky, mezi sebou však používají jazyk patois, založený na francouzštině. Svatá Lucie se honosí nejvyšším poměrem laureátů Nobelovy ceny na obyvatele. Sir Arthur Lewis získal Nobelovu cenu za ekonomii, Derek Walcott za literaturu. Kořeny svatoluciánů před příchodem kolonistů nacházíme v katedrále neposkvrněného početí. Stavba je sice ve francouzském stylu, ale interiér propojuje vlivy karibské a africké kultury. Většina lidí na ostrově jsou katolíci afrického původu. Říkají, dělat si starosti je hřích. Znamenalo by to, že nedůvěřujeme Bohu. Starosti se nenosí ani na nejluxusnějších katamaránech, které potkáváme v zátoce Marigot Bay. Ostatně sever ostrova je výkladní skříní těch nejmodernějších lodí. Konečně i my vyplouváme za novými objevy. Zatímco náš kapitán Wolfgang zapisuje do lodního deníku vtipné postřehy z našeho života jachtařů, rozeklané pobřeží předvádí pestrou podívanou. Dnes byl dobrý úlovek, pochvalují si místní rybáři, pro které je moře jediným zdrojem obživy. Ačkoliv se nám může zdát, že tu ryby zpracovávají primitivním způsobem, musíme uznat, že tady vždy dostanete to nejčerstvější rybí maso a úlovky odtud odebírají i místní luxusní restaurace. Mahi mahi, což v překladu znamená silný silný, je oblíbenou pochoutkou. Má jemné, ale pevné maso s nasládlou chutí a není tolik cítit rybinou. Charakteristický rybí odér mě vyhnal mezi domorodé děti. Obrázky z mého fotoaparátu je baví stejně, jako mě jejich bezprostřednost. Stranou od civilizace žijí Rastafariáni, kteří vyznávají návrat k přírodě. Nepijí alkohol a nekouří tabák. Přesto však kouří hodně. Nepoužívají elektrickou energii ani jiné výdobytky civilizace, pouze produkty země. Jejich přístup k životnímu prostředí okouzlil i Shirin z ekofarmy Zion Lion. Uříznu si kousek z kokosového ořechu, vyleštím a získám lžíci. Je to obnovitelný ekologický zdroj a můžete to pak klidně vyhodit. Někdy použiju popel z ohně, je totiž velmi čistý.
that's very clean and nothing and it cleans good. Přidám trochu vody, vidíte? Není to špinavé, naopak perfektně čisté. Cleans at night. Tuhle horu mezi sopečnými vrcholy svaté Lucie mám moc rád. Je to jedno z nejlepších míst naší komunity, součást oblasti Soufrière. Mám odtud úžasný výhled na Piton. Pořád se na něho musím dívat. Často se ptám, když tady celé dny pracuji, jestli má tato oblast šanci stát se do pár let tou nejkrásnější na světě. Je mým velkým snem, aby to tak bylo. Tohle je můj oběd. Rýže, dašin, to je druh ovoce, dýně, rosalin, olej, kokosové mléko. Říkám tomu přírodní farma, protože nepoužíváme žádnou chemii, jen vodu, přírodní hnojivo a čas od času rašelinu. Tady pěstujeme jarní cibulku. Tohle je koriandr, rozmarín, strom kešu. Když jsou plody hnědé, otrháme je a necháme prosušit na slunci. Ořechy pak pražíme. Když jsem zažádal o zápis do Guinnessovy knihy rekordů, měl jsem za sebou 20 500 ponorů, což představovalo asi 6,5 let strávených pod vodou. A dál jsem pokračoval v potápění. V loni jsem dostal za svůj dosažený výkon certifikát SSI. Dodnes jsem už strávil pod hladinou více než 7 let a mám za sebou přes 27 000 registrovaných ponorů. V okolí Anse-Chassenet máme mnoho potápěčských lokalit a spoustu zajímavého k vidění. Můžete spatřit mořského koníka, žabí rybu, ropušnici, mořské želvy. Podmořský život je tu nesmírně bohatý. Bylo tu zdokumentováno přes 150 druhů živočichů. Kdykoliv se potápím se studenty, cokoliv zajímavého objevím, jim ukážu. Od lidí, kteří mě blíž poznali, jsem dostal přezdívku lidská ponorka. Nic proti tomu nemám. Říkají, že jenom ponorka může vydržet tolik let pod vodou. Viktor se do karibských vod noří téměř denně a nejčastěji doprovází nováčky. Je trpělivým ochráncem svých svěřenců. Vládne darem, který má jen málo kdo. Pod vodou je jeho nadšení silně nakažlivé. A tak, zatímco se vznášíme společně ve Viktorově oblíbené lokalitě s příznačným názvem Pohádková země, začínám vnímat půvab korálového světa mnohem intenzivněji. Nikde jinde na zemi nenajdete v takové míře tolik pestrých barev, rozmanitých tvarů a forem života, jako v korálových útesech. Je těžké uvěřit, že je vytvořili ze svých schránek primitivní tvorové, drobní polypy.
Vybudovali dokonce celé ostrovy. Živoucí ponorka Viktor tu zná za dlouhá léta každý útvar a mnoho živočichů zdržujících se v jejich blízkosti. My ale potřebujeme bystré oko, abychom zahlédli i ty nejmenší z nich, jako třeba sotva 3centimetrového plže, vejcovku obručovou. Miluji vodu. Cítím se mnohem líp pod vodou, než za volantem svého auta. Přál bych si, abych si na dně moře mohl postavit dům a zůstat přímo tam. Byl bych šťastný muž. Opouštíme klidné vody Karibského moře a míříme na jihovýchod k divokému Atlantiku, na známou pláž Anse de Sable, což v překladu znamená písečná pláž. Zatímco jindy tu kvůli příhodnému větru řádí kajteři a surfaři, dnes tu předvádějí místní maminky své děti. Moře je nejen zdrojem potěšení, ale především obživy. Fantazii se přitom meze nekladou. Vodní taxi je v mnohých oblastech nejrychlejší a nejvíc pohodlnou dopravou. Přání zakotvit v zátoce poblíž Pythonu se nám zase snaží splnit tihle hoši. Volnou boji na pěkném místě nám prý určitě najdou, samozřejmě za úplatu. Moc času do setmění nezbývá a tak musíme potlačit špatné zkušenosti s nepoctivci a risknout, že nám nelžou. A vyplatilo se. Plovoucí ovocný bar. Skutečně originální živobytí. Oblíbený obchod našich přátel Filipy a Martina. I don't know, every people wants. A mají dokonce i rum. Karibský. Adios, adios, hasta pronto. I průvodce, který nás bude doprovázet na náročný výstup na Velký Python, volí hezčí a rychlejší cestu po moři. Máme obrovské štěstí. Velryby a delfíni pózují jen pár metrů od nás. Nečekali jsme tak velkou psychickou podporu před náročným sportovním výkonem. Tohle je speciální keř, který roste jen pod Pythonem.
Když si poraníte kůži, utrhnete si list, nahřejete ho nad ohněm a přiložíte na ránu. Za 3 až 4 dny se zranění zahojí. Nazýváme ho list života. Když je krásné počasí, všechno je sladké a šťavnaté, jako mango. Možná proto se svaté Lucii říká ráj na zemi. Abychom si zemského ráje dostatečně užili, vydáváme se s kamerou a stativem v ruce pokořit velký pyton. Jehož vrchol trůní ve výšce 798 metrů už téměř 40 milionů let. Zasloužený výhled je sice úchvatný. Cesta do hlubin Karibiku mě však láká mnohem víc. Po vyčerpávajícím výstupu se nemohu dočkat uvolňujícího stavu bez tíže. Propadáme se do opojného ticha hlubin. Leslín nás vítá majestátně, sedící na písečném dně v hloubce kolem 20 metrů. Mám rád setkávání se starými vraky. Vnímám dotek minulosti a představuji si život, který se odehrával na palubách, když ještě v plné síle brázdily oceány. Nákladní loď Leslín se ke dnu nedostala nešťastnou náhodou. V roce 1986 byla potopena záměrně, aby mohl vzniknout umělý korálový útes v místech, kde ho sama příroda nedokázala vytvořit. S podobnou vervou, jako pohlcují kořeny stromů zdi starých mlýnů ostrova a mění je v útočiště pro spoustu živočichů, ožívají i stěny lodi a mění se v podmořské společenství korálů, hub a stovek druhů organismů. Přitahuje mě objevování tajemného podvodního světa. Musím se pohybovat velmi opatrně, abych se svojí výstrojí v útrobách vraku nezachytila a prudkým pohybem ploutví nerozvířila jemný písek. V temném koutě strojovny jsme vyrušili obrovskou langustu. Těsně pod schody tu střeží průnik na horní palubu. Opatrně proplouváme dál a zkoumáme mladé korálové formace a živočichy, kteří tu našli úkryt i potravu. Pokud budou korály růst se stejnou intenzitou jako doposud, bude loď Leslín na mořském dně za pár let k nepoznání.
Zásoby vzduchu nám docházejí. A my se bohužel musíme vrátit na hladinu. Svatá Lucie nepřestává podněcovat naši touhu po dobrodružství ani na pevnině. Tentokrát ji zlákalo přání spatřit vzácného Amazoňana mnohobarvého, za kterým se vydáváme do deštného pralesa v samém srdci ostrova. Máme velké štěstí, že se nám podařilo dobře maskovaného papouška po několika hodinovém pátrání ve větvích zahlédnout. I když je tento endemický druh národním symbolem, žije tu dnes jen pár stovek jedinců. Za vymizení Amazoňana mnohobarvého může i vymýcení velké části deštného pralesa. Na celém ostrově zbyla sotva 1/10 původního porostu. Jsme na farmě Emu za městečkem Sufrie. Odtud získává náš resort veškerou čerstvou zeleninu a ovoce, ale taky třeba koření. Vytvořili jsme kompletní recyklační program. Všechny zbytky z hotelu tady zužitkujeme kompostováním. Kakao. Z kakaových bobů vyrábíme čokoládu. Jde ale o velmi dlouhý proces. Když to zkrátím, vyjmeme boby, zbavíme je slupky a pak je pražíme a zpracováváme s cukrem. Nejprve jsou jádra tak trochu slizká, ale jak jsem říkal, očistíme je a opražíme. Vidíte tu strukturu kakaa? Oddělujeme z nich slupku. Tady vyrábíme čokoládu z kakaových bobů. Pěstujeme je na naší farmě. Pak je fermentujeme a sušíme. Tady v kuchyni vezmeme boby, 15 minut je pražíme v troubě na 175 stupňů Celsia. Tím je zbavíme z kořápky, která jde do odpadu. Zbylá jádra drtíme na menší kousky a meleme na prášek. Nakonec čokoládu hněteme při vysoké teplotě, až konečně získá svoji jemnou konzistenci. Na Jade Mountain používáme pro všechny naše dezerty pouze místní kakaové boby. A pokud si objednáte třeba svatební dort, bude ze svatolucijské čokolády.
Nejlepším způsobem, jak ochutnat čokoládu, je využít všech smyslů. Nejprve si přivoníte, abyste navnadili vaše chuťové pohárky, a pak se do ní zakousnete. Miluju čokoládu. Já taky. Ostatně nejen čokoláda tady útočí na všechny mé smysly. Žádný ze 24 pokojů organicky tvarovaného hotelu Jade Mountain nemá čtvrtou zeď, aby zůstal zachován celistvý výhled do okolí a spojení s divokou přírodou. Do apartmánů se vchází po samostatném můstku jako do vlastní soukromé galaxie, tedy spíše zahrady. V zahradě se zabydleli i kolibříci. Je radost je sledovat. Jako jediný zástupce ptačí říše umí létat pospátku a za sekundu dokáže mávnout křídly až 90krát. Je docela možné, že dny v pozemském ráji ubývají mnohem rychleji, než jsme zvyklí z domova. Konec našeho dalšího útěku do přírody se definitivně přiblížil. Nejsilnější zážitky mám vždy z podmořského světa. I tentokrát trvám na tom, abychom se ještě naposledy ponořili do karibského ticha. Cítím, že nás ještě čeká milé setkání. Konečně můžeme vyplout. Snažím se otisknout do paměti poslední odpoledne pod dvojicí pitonů i zátokou Anne Chasnet. Libor se už nemůže dočkat. Fascinuje mě inteligence hejn. Stovky ryb dokážou plavat spolu, aniž by se domluvili. Přizpůsobují rychlost plavání kolegyním vedle sebe a udržují si od nich stabilní vzdálenost. Mořský svět je pro nás velkou inspirací. Bohužel je lidskou činností intenzivně ničen. Želvy přežili dinosaury a jejich evoluce doznala dokonalosti. Mořské želvy mají vynikající orientační smysl.
Svá vejce kladou v místech svého zrození. Na dlouhých plavbách se orientují odleskem světla od hladiny moře, pomocí hvězd, slunce i schopností vnímat změny v zemském magnetismu. Bohužel netuší, kde všude číhají nástrahy a oni budou muset